Ještě to neuděláme, protože ten Elden Ring design, jak je prostě, jak byl na vejšku, a bylo to vepředu, předu, ten design byl strašně malinkatý. Like tak. Uh, jo, cena merče, protože vás to všechny samozřejmě zajímá zcela jistě. Yeah. Tak. tak. Zítra, zítra launchujeme merch. Uh, zítra launchujeme respektive merch a akci ještě k tomu. V tom smyslu, že od 8. do 18. všechny objednávky Merče, jakýkoliv, úplně každá jedna objednávka půjde směrem do goulu, který bude mít různé části. A, a zároveň každá jedna objednávka, ať už, už objednáte jenom hrnek, nebo objednáte 50 Mikin, 40 Triček a podobně tak bude mít samozřejmě podpisovou kartu, kde ten podpis bude actual real můj podpis, ne 4000 krát nebo něco, ale bude to opravdu každý podepsaný mnou. A uděláme z toho zase stream z Rigiku, jako bylo minulý rok, s tím, že byla asi možnost tam pak jako třeba dorazit a nechat si podepsat ještě Bráškovici a, a nějaký rychlý pokec, focení, najlesto. Prostě, prostě ta klasika. Jako to bylo minulý rok. Kartmeník za tři stovečky, test, nechci do točky já musím stlumit ty alerty na zítra. To bude ještě dost věcí, které potřebuji ještě fine to note a doladit. Takže tak, čili, hele, čili, čím začneme? Počkej, já se tady nahodím jenom na vedlejší monitor. Rychle jenom jako ty, rychlé cenovky. Vy jste to zrovna věděli. A to tady mám v rychlosti. Tu, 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 tu. psal bys mi papíro a dopci. Jo. Dobrý, už to mám. Tak. Čili, Limited Ragnarok merch, které jde vidět zde, půjde objednat od 8. do toho 18. listopadu. Takže to je, je to časová limitka, ne kusová, vyrobí se přesně ty velikosti a ty kusy, které se objednají, že se nemusíte bát, že by vám, že by se na vás nedostalo, nebo že už by nebyla vaše velikost, tak si musíte vzít nízkou a menší teda a zhubnout, anebo větší a mít to jak Billy Eilish, rozumíš mi? Jo, s tím, že tam máme ještě nějaký další merch, který je ale kusově omezený, takže tam to bude trošičku, tam to bude to, tam to bude samozřejmě trošku složitější, kdybyste ho chtěli, OK? Takže, Ragnarok, chat, zač začnu nejdřív tím, jakož to damage control samozřejmě, začnu, první věc, velice důležitá první věc, začnu tím, Minulý rok řík, jsme říkali, že se bude zdražovat merch. Bo se zdražují všechny materiály. To je ten rok, 20% inflace, bla, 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 bla. Materiály jsou v píči, textil je v píči, Čína je v píči, sklo je v píči, keramika je v píči, jo, fiala je v píči, všechno je v píči, všechno je to v hajzlu, všechno je to absolutně v kůve, skurvený řiti, nedá se nic do prdele dělat. Takže s absolutním, absolutně těžkým srdcem musím oznámit, že vzhledem k tomu, že je před Vánocem má, vy si to koupíte tak jako tak, protože je před Vánocem má, ten design je sick, že vás vyždí mu do poslední koruny. Takže, přátelé, s těžkým srdcem musím oznámit, že oproti poslední limitce, jsme tyhle ty trika a mikiny zdražili o 0 korun. A je to stejný materiál, stejný potisk a stejný textil. Což znamená, že trika jsou 499, mikiny jsou 1199, jako to bylo, jako to bylo u předchozích velkých limitek už na, už na Elden Ring a Dying Light doslova na konci 2021. Takže tak, čili čili ceny tam jsou v tomhle, tomu udržené. Takže enjoy. Takže enjoy, tohle to tohle tady, tady se to povedlo sehnat, prostě sehnat za takovýhle ceny. Možná byly nějaký jako katy, samozřejmě, ty byly výplatní a tohle. Sto. Jak se to podařilo udržet? No tak, jakoby, máš celkovou cenu, máš pořizovací cenu, a máš profit, můj a real jo, za každý kus. Když teda je kupní cena pro vás stejná, ale náklady s inflací a se vším jdou nahoru, jako, no, vypočítej si to sám, že To si to ale pak bude moc dovolit každý pleb. Ano jo. Ano jo ten je nenažraný, Fluff má za 450 korun a Mikýř má triko za 900, jakoby, co je tvoje pointa. Hail to the king. Já nejsem Fluff a tohle nejsou Fluffovi trika. Hail to the king, baby. Jo, jakoby, rozumíš mi, jo? Jako... Hail to the king, baby. Takže hej. Je, je, ty, ty, ty. S takovou bude příští rok fyzi zase první. Ano jo. Dobrý čet, OK, skračujte to, trička 699, mikiny 1499. Já tam budu místo fyziho, čet, rozhodl jsem se, rozhodl jsem se prostě to. Tak, každopádně, takže to je, co se týče, co se týče teda tady z té limitky, půjde objednat od toho 8. listopadu, což je zítra u roku. spustí se to v 8 hodin večer, doufám, že nekrešne Real Geek, ale není, jak říkám, třeba se tam nadspat, najebat, hnedka na začátku, jo, není to na kusy. Tahle stále limitka není na konkrétní počet kusů, co se objedná za těch 10 dní, to se pak vyrobí, takže nemusíte spěchat kvůli vaší velikosti nebo oblíbený barvě, můžete klidně objednat až 18. a furt dostanete přesně to, co, co, jste chtěli. Pak tam máme ponožky, když tak je to všechno na můj, na mým já tady nemám teď konkrétně grafiku, kterou bych vám ukázal, ale jsou na Instači, jak se mrknete. Máme tam fusekle, jsou s vánoční pekelnou tématikou, máme jich myslím asi 2000 kusů, takže ty, jak se vyprodají, ty prostě, ty už jako nebudou, ty jsou kusově omezený. Ty budou za, je to mám, ty budou za 222, šoková pokud samozřejmě, tam chcete přihodit nějakou levnější ponožku, eh, ponožku, nebo takhle, nebo jako položku, nebo chcete jako, chcete něco prostě, ne jako něco šíleného, jako, no šílenýho, bráškovice nebo podobně, 2000 kusů nebo párů, ty vole a víš, že já nevím, aspoň to bude zajímavější. Uh, Mikina má podíš vzadu, bo ve, tře ve, předu je ve předu je ta je kapsa a kdyby byl ten ve vepředu, bude hrozně malý, protože je na vejšku. Dělali jsme to takhle u Elden Ringu když jsem to pak viděl naživo, tak jsem říkal: Ty vole, příště to neuděláme. Protože ten Elden Ring design, jak je prostě jak byl na vejšku a bylo to vepředu. Ten design byl strašně malinkatý. A to nechceme, protože to vypadá prostě blbě a jako zaplatíš si mikinu za 12 a máš tam ty vole jako jsem jako potisk. Čiže máš na záda, může být přes celý záda, rozumíš mi úplně, fuck yeah, vole. Ne, ne, vole, je vole, čum ne, ne, cool Takže tak, čili jsou fusekle, pak tam máme, jo, dorazej ty, dorazej k šiltovky back, ne tyhle ty samozřejmě, ale ty s mým logem, dorazej v té stříbrný, prodávanější verzi i v té bronzový, bo před Vánocem byl tam ready, teďko zrovna na tu objednávku, bude tam 700 těch stříbrných naskladněných a 500 těch bronzových, co se prodávali mý. Budeš rád nebo žvani? To já tady teďko prodávám svůj produkt, ty retarde. Co jsi zavřel, píču? Jak někdo ty vole, kdo má kurva follow od 17. října 2016, může po zasraných pěti letech nebo šesti letech streamování, actually, nechápat, jak funguje tenhle stream, to je, to je, docela kouzelný. Chci dostat ten účet od bráchy staršího, že jo? On už řekl, já už jsem na to moc dospěl, ale ty si to zamiluješ. Tak je ten klasický moment, vy to ještě nechápete, ale vaše děti to budou milovat. Uh, teď jsem ztratil niť, kurva, do píči. Nikomu nezajímáš hraj Rušmané, ty nezajímáš mě, ty vole, chápeš to, do prdele. Nemůžeš kurva někomu, komu neplatíš říkat, co má dělat. Že v kapitalistický ty vole společnosti, už se on nauč, vole, ty čuráku. Ježiši maria, kucí ty vole. kucí, vy mě skoro až, ty vole, nutíte ztratit můj pětidenní netoxický, nesmazaný záznam strik a těsně před Ragnarokem. Já chápu, že vy teplouši se budete snažit že to je vaše životní mise, protože k Vánocům nic nedostanete a nikdo neboje u stromku. Ale ty vole, já tady mám zejtra kůru a prodej, baby, rozumíš mi? Zejtra je Ragnarok, to by to prostě nevíde, ty vole. Já už mám objednaný chlebu, chlebíčky, já už mám kokalero na cestě, ty vole. Já už mám tady v konfety party, ty vole. Jo, prostě, dereš hubu? Tak, jsem to byl? Jo, takže to je to, jsou fusekle. Tam to je kusově omezený. Ty jakmile nebudou, nebudou. Si vyprodají před 18. listopadem. Nejsou, nejsou. Jo. Pak tam máme nový mousepady. to uh, už jsme dělali podložky pod klávesnici a myš, já jsem říkal, já nevím, vole, já nevím prostě, jako jestli, jestli to, jako jestli někdo, jestli někdo, když jedna stojí 222 okajek. Nevím, jakoby to. Momentíček. Když se co tady ty v tom rýlíku. Ty už tady úplně brrr. Já už to tady mám. Moment. ten musím ukázat špatný monitor. Ještě dělali, dělali, jsme podložky, to byly takový, to byla ta černobílá, jo, to byla ta černobílá, kde jich bylo tisíc kusů a já říkám, hele, já nevím, třeba to někomu bude líbit, nebo respektive třeba to někdo bude chtít pořídit a tohle to, aby vyprodali se za víkend. Tak říkám, tak se všichni ptali, bude to jako znova, a já říkám, hele, byla to limitka, já nemůžu udělat znova ten uh, design, protože bych pojebal lidi, co to kupovali jako limitku, takže jsme teďko udělali Tady je ten brand new design a ten bude dostupný a bude jich, myslím, že jich je 2000. Myslím, že tady jsou tady jsou nějaký 2000 a jsou větší. Přede byly stížnosti, že byste je preferovali větší, takže jsou metr na 40 centiáků. Předtím byly na 30 centiáků na vejšku, tak teď jsou 40 centiáků. Takže tak. Čili tady je z těch toho, z těch bude, tady je z těch tam je ready 2000 s tím, že jsou... Ty jsou za 599. Větší jsou lepší, větší je vždycky lepší. A finální, co tam máme, tak to je vlastně všechno. Šiltovky teda budou back, ty už tady byly, ty jsou za stejnou cenu, jako byly předtím, ponožky, tady je ta sta podložka, 2000 kusů taky, a Ragnarok, triko které jsou či časově omezený, takže ne konkrétní, ne konkrétní počet kusů. S tím, že ještě tam, jo, ještě klasický ty hrnky moje, černý s tím logem, který už jsou nějakou dobu v prodeji, už delší dobu, už tak rok, tak hrnky jsou skladnění, jejich na, je na, je na skladě 300 posledních. Takže ty, jestli chcete na Vánoce nebo něco, tak tam bych, tam bych doporučoval jako je vzít, protože těch je tam jenom 300. A nebudeme objednávat další. Protože s, s keramikou to šlo do prdele, a momentálně výrobce, co dělá ty hrnky, tak přestal vyrábět ten konkrétní model a další, který by nám udělali ten konkrétní model, tak nám ho nabízej zhruba o 100 až 150 korun dražší na jeden hrnek. Takže posledních 300 hrnků. Ty tam jsou a ještě by měly být, by měly bejt doskladněny ty piny kovový, čistě s logém, a samozřejmě ta Black on Black triko, který je hodně levný a ta Black on Black mikina, která je hodně, která je oproti té limitované jaký levnější o dvě stovky, myslím. Takže to bude všechno, to se zítra spustí, nebo respektive ty hrnky už tam samozřejmě jsou, ale ty věci se spustí. A všechny objednávky, ať objednáte cokoliv, starý let z toho, co jsem teďko vyjmenoval, úplně cokoliv, co tam bude ready na tom obchodě, mezi tím 18. a 18. Automaticky k tomu máte tu podpisovou kartu, bude se to streamovat, jak to pak všechno bude podpisovat. Minulé, minulý rok jsem dělal 4500 podpisů a byl jsem tam asi 12 hodin živě. Takže... Jo, na Vánoce bude taky nějaký zvláštní merch. to je vánoční merch. Je, jakoby... Na Vánoce už nesmíneš nic dropnout, bo tohle to se bude bude sílat první týden v prosinci. Nechceš dropovat merch dva týdny před štědrým dnem, už ti to nikdo nesmí nevyrobit a hlavně ne dovíst. to těmi před Vánocema, dopravci jsou úplně v píči dva týdny před Vánocema, jsou úplně vyčerpaný, narvaný, takže tak. Hej, že to? Čili, Budeme mít 10 deset, deset dní deset dní na to tady naplnit goal objednávek. Úplně každá jedna objednávka se počítá a bude se podepisovat. A budu tam mít nějaký goaly. Za každých tisíc objednávek bude nějaký goal, jak jsem psal na Instač. Když se to splní. Bude tady normálně celou dobu uh, ta, bude tady bar, který se bude naplňovat. A bude tam momentální počet objednávek, co je těch 10 dní během roku a během dalších her, co pak budou po něm. S tím, že jsou tam různý góly. Jeden gól bude, že dáme že další 24 do konce roku. Jeden gól je, že postavíme s Evženem velký Lego set tady zase ke konci roku. Jo. Je tam nějaký stream s Denisou, že jako bychom mohli udělat nějaký jako, nevím jako jaký formát, ona chtěla udělat charitu na nějaký útulek, takže bychom to asi jako skombinovali. Uh, a zároveň bych tam nechal jako donate, vole, ať se tajná nějaké Otázečky na tělo, samozřejmě, jakoby na mě. Takže vůbec moment, kdy sedne prostě jenom tady, jako na tu židli, tak první otázka bude: -o. Je pravda, že Vojta má malý pero. Um, takže tohle, to tam je, stream s Radovanem, ten je jako jasný, a ještě jsem tam měl. Jsem tam ještě říkal, ty gólu. Jo, že bych mohl jako jeden gól bych mohl ještě dohrát paru 4 když už nic jiného, jo. Nebo dojet long drive, což jsem stejně jako plánoval víceméně, takže to. No a samozřejmě, hele, jestli, se, jestli bude aspoň 2000 objednávek, tak bude ten podpisový stream. Jestli jich bude mít nějak 2000, ty vole, to bude mít hotový za tři hodiny podepsaný, se ani nevyplatí do Prahy, ty vole, tam pojedu delší dobu, než to budu podepisovat, ty vole. Takže tak, tak, takže tak, takže tak, takže tak, takže tak, takže tak. Čili doufám, že jest. Pojedeš v řadě ten God of War. Ne, ty vole, zahraju první stream z Ragnaroku, pak půjdu ty vole do rán nekoparu, dám tam, proložím to Warzone dvojkou a pak se vrátím k tomu Ragnaroku. To takhle je s Denisou stream z Nekopary 4? No, ona bude dabovat. Ona bude dubovat kokonát a vanilu a budu dabovat ten zbytek. Takže tak, čili to je všechno asi k merči. Nějaký dotazy? Prdel pozná Slyším nekopára čtyři forsenků Limitovaný merch, kolik kusů na jednu objednávku. Jako urak na roku, to je jedno. To, to není kusové limitovaný, to je časově. Ty podložky, ty jsou jako, ty podložky, hrnky, čepice, ponožky, to všechno je kusově. Respektive prostě to jsou tam určitý kusy, který už pak jakoby do konce roku Vyloby. už žádný další se nesíhnou objednat a vyrobit. Takže hej. Anxiety, dík za 21, 25, dík za půl roku, Krotil Slováku, dík za 20, děkuji ti. Azazel, dík za 25, děkuji. Česká Kryso, dík za 31 měsíců, děkuji. Řepčo, dík za 20, do. Pikleriku, dík za 20, do. Mikiny se zipem, mikiny se zipem. já nenosím mikiny se zipem, protože je, jakoby je nevyrábím, já nemám rád mikiny se zipem, ale můžu jako to, bude dneska odpočet? Ne, ale zítra bude sorry, zítra začínáme, zítra stream začne v 6, já budu mít ready body paint a všechno tohle sto. nainstalovanou hru, komplet ready tady na streamož. Uh, budeme mít pokec, giveaway vo tadyhle ten limited merch, takže pokud jste sabové, doražte, doražte včas, pro, bo budete mít šanci vyhrát merch zadarmo, plus možná budu mít nějaký kódy na Ragnarok přímo, takže doslova budete moc hrát zadarmíko. A v sedm, v sedm zapínáme hru. Který budeš oficiálně hrát, můžeš oficiálně hrát, tak ne? No. Padá embargo zítra v pravý poledne pro Českou republiku. No, je vlastně, záleží podle time Takže tak, čili, no. V sedm přesně začneme, takže do půlnoci budeme mít pět hodin ještě na týho gameplay oše a pak budeme pokračovat prostě tím tempem, jak to půjde, jak mělo bude bavit a všechno tady ve to Bude obrázek podložky ze spodu. Nic není, není do prdele, v spodek máš kurva na stole, co tam jako potřebuješ? James? Čau, Voutel, hele, prosím tě. Je možnost si zahrát Ragnarok dřív a udělat z toho krátký video na YouTube. Streamovat se může ale až 8. Chápu, že to asi nebude štít, aby si snědl First Feel. Jestli ne, předávám to Čekymu Si myslím, že asi ta plná informace, odkud to došlo, jako by se už Petrovi asi nedostala. Chápu, že není potřeba si dráždit. <laughs>